Radši bych byl pátý a čtvrtý, no ale tak zaplať pánu bohu za to, že já jsem to čtvrtý místo a že osobáček po dvou letech, tak jsem trochu spokojenost. Jsem rád, že jsem se dal osobáka po dvou letech, ale popravdě měl jsem za to, že bych mohl porazit toho Ukrajince, odle mě toho Romančuka, který plaval o 2 vteřiny rychleji, tak já. A když to tak vezmu, vlastně na 400 metrech jsem byl s ním ještě zhruba a celou dobu jsem si říkal, že to je v pohodě, pak jsem se potřeboval zjistit, nevěděl jsem, kolik mám metrů, tak jsem se díval a hrozně jsem se tam zpomalil na 3 obrátkách, protože jsem se snažil najít ty cedule, vůbec jsem nemohl najít, nevěděl jsem, kolik toho mám a myslím si, že vždycky, jsem si díval, řekl jsem si, aby mě dávali napravo, no ale já myslím, že ten chlápek, ten rozhodčí je dával na levo, takže jsem vůbec neviděl, že jsem byl úplně zmatený. A pak ke konci, pak zhruba 200-300 metrů před cílem, je trošku, já jsem se spozřel na těch obrátkách, mi tam pomalou začaly docházet cíly, tam je ten Romančuk ujel a snažil jsem se ho stáhnout, ale nevyšlo to a tak jsem, teda bohužel teda 4. místo, ale aspoň, že ten osobáček a svou dobu jsem měl v hlavě to, že by to mohlo dopadnout. Prostě už jsem to nedokázal stáhnout, vlastně nedokázal jsem nám zrychlit.